konečně roztál ten sníh, jsem se tady klouzal jak na klouzačce. Proč tam máme tmu? Luigi, kamo to vypadá, kdyby nás přepadli? Kde mám kvér, kde mám kvér? Tak co vy loupežníci? Luigi, co tady sakra děláš? Počkej, tatko, zapadám si jenom baterku. No tatko, on vypadla elektřina. Tak to jsem se bál, kámo, to nevypadla, ale odpojili nás, protože jsem zapomněl platit daně. Ach, já si děláš srandu, ne? Co ty pan dělá? Teď já hrám na počítače. No a co, já natáčím videa? Luigi, nedá to říkám, ale budeme se muset snížit na tu nejhorší úroveň. Vlastně na tu nejvyšší, bude tu zábava. No, a co myslíš? No, víš, Luigi, naučím tě vykrádat, co ty na to? Co? Ne, já s tím nechci mít nic společného. Ale já jsem se tě jakoby úplně neptal. Ať chceš nebo nechceš, vyjíždíme na nejlepší a největší vykrádačskou misi, co jste kdy viděli. A ty takže mě naučíš jako jak být zloděj loupežník? Přesně tak. Teda jenom když tady dají fanoušci lajčík. A ty proč vypadám tak divně? Konečně seš ve formě, kámo, nejsi takový špekounek. Hele, dneska tě naučím vykrádat. Naším úkolem bude stavět si tady společně doupě. Tady je tvoje a já mám tady vpravo svoje. A budeme vykrádat ostatním hráčům baráky. Ty, ono to si zajímavě. Vpravo dole si můžete všimnout, kolik máme peněz, ta je nula a prachu máme taky nula. Takže to ty mě jako naučíš vykrádat. Přesně a můžeme tady bojovat. Já to bolí. Tak, už to tady mám pojmenovaný a jdeme to tady nejprve teda za začátku postavit. Tyhle sejfy budeme ostatním hráčům teda vykrádat, víš, že tady mám steel money. Proč já můžu vykrást jako sám sebe? Tak já můžu vykrást i tebe. No to si zkus. Jdeme teda stavět nějaký kontejner. No tohle je prostě jako i klasický tycoon, jako že tady budeme stavět, ale máme tady nějaký, co tu bankomaty, aha. Jedu na taj bankomaty, ale jak to mám vydělávat, to musím klikat. Hej, Luigi, musíš prostě klikat jak hňup, aby ti to vydělávalo prachy. Ježišmarja, co se tady normálně uklikám? Proč já mám jenom 7, 2, no ty krásu, to je docela málo prachu. Dobrý, takže musíme teďka vydělat 35, aby jsme si koupili nějakého pracovníka. Luigi, nechceš být můj pracovník? Nechce, a kde už bude vykrádat? Neboj se, k tomu se dostaneme, smrade. Máme 23, potřebujeme 35, takže ještě klikej. Tak, já už mám 37 dokonce, stačí koupit workera. Máme prvního pracovníka. Nazdar, šéfe, co to má na hlavě? Co to je? No, mám nějakýho křováka, kámo. Každopádně on tady dává nějaký gany a bude prodávat gany. Jo, tak to vydělává víc, než když já na to klikám. To vydělává $1, oni vydělává 4. A nemůžu teda ti vykrást banko? Počkej, to mi nevykrádej, kámo. A už ti vykrádám selfie, no. Ty jsi vykradl. No. Luigi mě ukradl, kámo, počkej. Já jsem ti něco bral peníze. Jen počkej, ty smrade. No nic, my máme ale výhodu, že s Luigi spolupracujeme, že jo, Luigi? No to nevím, zrovna jsem tě vykradla. Spolupracujeme, sakra. No a půjdeme zničit ostatní hráče. Tamhle vidím, že nám něco svítí, takže tam budou určitě další sejfose. No ale teďka koupím ještě nějaký hráče, protože potřebujeme ganu. Zatím máme jenom boxérky, což je docela jako slabota. Jo, tati, já to taky vylepším. Zrovna jsem koupil dalšího workera. O, ty krabo, kámo, to je Jamie. Ajo. Tady asi normálně jsou naši frendi. Kámo, tohle já vůbec nevím, že máme frendy jakýho frajera. Tati, já můžu pracovat za tebe, dívej. Kámo, takže mám dalšího a to je Luigi, který mi tady bude vydělávat prachy, to je ono. Teďka ještě musíme vydělat na ten upgrader, co děláš? Vykrádám ti znova banku nebo sejfy. Ježišmarja, hele víš co, radši se vrať a půjdeme teda, počkej, co to tady je? Glock, kámo, už tady máme první ganu a to je za 950, takže náš úkol je vydělat tady na ten Glock a potom jdeme do útoku. Dobře, tačko, to si jako plán. Přesně tak, zdi si nebudeme stavit, to nemá smysl. Riskujeme teda, že nás někdo může vykrást, jo, ale my chceme útočit, takže jdeme. 170, kupuju upgrader. Tak. Tati, pojď za mnou, já to se bude smát. Co, nebo se podívat ještě k Luigimu, co tam zase vymyslel ten šašek. Já tě mám jako otroka. To si děláš srandu, ne? Nedělám. Počkej, já si vezmu od Luigiho hezky kámo $3. Já tě zmlátím, nech mi ty peníze. Nemlať mě, já chci prostě jenom tady prašule. Ne, ne, to tě, nech mi já. Ani náhodou, hezky si to sebereme. Jde mi přijde, že tady padají aj airdropy. Je, spíněl se prachy, díky. Kámo, tady fakt makám jak nějaký želník, ježiši. Luigi, já jdu pro ten airdrop, já si myslím, že tam budou nějaký prašule, aspoň to tady proskoumáme. Co je tady? Tady je banka. Jo, Luigi, tady se dají normálně rozbít bankomaty a to ti vydělá prachy a docela dost. Cože? Teď jsem viděl 4 kila. Luigi, tak změna plánu, proč mi tam dáváme nějaký tady workry, když tady můžeme normálně ničit bankomaty. Další bankomat, hej, Luigi, to
odložím. Tak jo, já se zničím, super. Takže takhle vám to vydělává prachy. A tady je airdrop za 2000. Cože? Tady tolik. Já už jsem milionář, kámo. Takže jsme nachystaný na ostatní hráče. Jo, a můžete si všimnout, že tady těch hráčů je fakt hodně. Já mám 2,7 tisíc. Ty vado, tati, to je hodně. Tati, tady je banka, pojď dovnitř. Banka, hele, počkej na mě. Ještě zničím tady jeden. Tak. Už my se staneme miliardáři, má normálně. Prachy, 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 prachy. Tati, pojď do té banky, to bude super. Dobře, jdeme. Přepadení banky, hoši. Počkej, tady si můžu koupit AKčko. Já si to asi koupím, kámo. Jak se to dá koupit? Já ho mám, kámo, já jsem koupil AKčko. Ty vado. Počkej, jo, normálně už máme AKčko. Ty kráso. Tati, pojď dolů. A co je tady? Dívej, kolik zlata. Ty kráso, hustý. Dá se to pozbírat. Musíme sebrat tohle. Dobrý, můžu to rozstřílet. Tak, paráda. Sbíráme prachy a tyhle mají totálně velkou hodnotu. Tak, tak, a já už mám další 2 litry. Ty jo, vykradli jsme banko. No nic, Luigi, já si myslím, že je na čase jít za nějakýma protihráčima. Hele, drž se mě a jdeme je vykrást. A jak to uděláme? Já budu střílet a ty budeš vykrádat. To zní jako plán. Počkej, ale tamhle máme další prachy. Double barrel, co to znamená double barrel? No, nevím. Počkej, koupíme si ten double barrel. Dvojhlavňůvka, kámo. No, nice, ukáž. Na jednu ránu. Easy. My jsme totálně prachatý, co to maso? Teď jsem sežral maso, nevím, co mi to dalo. Máme tady další prašule a jdeme teda. Co to? Tady se dali z po baráku, já lezu po baráku. To bychom mohli možná snajpovat. Mě někdo vykradl, kámo. Co? Někdo mě zrovna vykradl. To si děláš srandu, ne? Dobrý, no, tak já zkusím taky někoho vykrást. Tady má někdo normálně úplně velký barák, tak jdeme k němu. Nabijeme ganu a jdeme teda semka. Nevykradl mě náhodou tenhle týpek, že bych mu to hnedka vrátil. Dobrý den. O, tady má kuchaře už aj. 200, kámo, tenhle má prachu. Takže vykrádáme náš první save. Já nevím, jestli se mi to podařilo. Asi jo, vykradli jsme další save. Jdu si pro ten airdrop, který tamhle spadl, a potom nakoupíme úplně všechno u mě doma. Tady my jsme bohači, my si můžeme teď nakoupit, co chceme, viď? Přesně, Luigi. Ještě jsem nepřišel na to, k čemu je tady to žrádlo, ale tak budeme ho jíst. Tady máme airdrop, další 2000. Tati, tak ty airdropy se vyplatí, ne? Totálně. No a pak, když jsme u toho, tak tamhle má někdo úplně vyexpedej barák a stojí před barákem, takže bych tam měl jít. Yes, prachy, prachy, máme 4500. Let's go, teďka jdu napadnout toho týpka. Jak se můžu dostat dovnitř? Halo, FBI, on má zamčeno. Wow, tady týpek. Oh, zabil jsem ho. Kámo, já jsem odkrágloval týpka. Tati, mě vykradl někdo, jak vypadá jako robot. A sakra. Je tam zrovna nějaký týpek, kámo. Vykrádám je, hoši. To je on, kámo, to je ten robot. Dělej přeby, kámo, a normálně musím odkráglovat. Dobrý, je po něm. Nakoupíme tady úplně všechno. Teďka teda si musím dávat duši fakt majzla, protože týpek mě tady chtěl vykrát. Byl by totálně bohatý. Tak, a už stavíme, že jo. Tohle se totálně vyplatilo. Mě už došly prachy. Jak je to možné? Já nevím, jsem to nějak všechno utratil. Já jdu asi ještě tady na návštěvu do banky znova, aby jsme viděli další prašule. Oh, ten robot tam jde znova, kámo, já ho vidím. Dej ten šašku. Zastřelo. Odpráskni ho. Dobrý, dobrý. A je zase hotovej, kámo. Nevím, co tady zkouší ten šašek. Škoda, že nedostáváme prachy za to, že tady vždycky někoho vyřídíme, ale tak to nevadí. Hele, já jdu zrovna přepadnou banku, doufám, že tady budou další prachy. Bance, když tak, máte taky ty bankomaty, ale vydělávají víc. Dívejte se na to, tolik prachu. Bom, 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 bom. Ježíš, to je peněz. Tati, jak to byl ten robot? Jsi až srandu, ne? Přebijím a jdu tam. Kamo, mě vykradl. Tati, daj mu co pro to. Klaun to neměl dělat. Tati, on nevykradne mě. Luigi, musíš otevřít dveře. Luigi, máš zapčeno. Já se tam nedostanu asi. Počkej. Jsem tady. Nazdar, šéfe, to čumíš, co? A zase pojdem. Děkuji, tačko, on mě dostal. Neboj, pomstil jsem se. Tady on nezostane. Ty jeden klaune. On je odpráskal. Už jsem ho zase dostal. Hele, lidi, víš co? Uděláme to úplně jednoduše. Ten týpek asi bydlí tady, takže ho normálně půjde vyčorkovat. Je to on? Jo, to je ten robot. Kámo, tak on bydlí tady. No jo, kamaráde, kde seš? Dívej, tak a teď ho hezky vykrademe. On si myslí, jako, že nás tady bude vykrádat. Teď ho instantně budeme čuřit. Tak, díky za prachy, kámo. Díky. Ještě jsem ho odbouchal. Počkej, tady zase nějaký vykrádáč. Sepko, teď to je můj fanoušek. Já myslím, že bych tady mohl koupit jako další lidi, že jo. Máme tady upgrader, tak. Jo, tačko, to ti bude hodně vydělávat, tak
ne? Jo, už kupuju aj kuchyň. Koupíme tady nějakého kuchaře, upgrader za 1000. Už nám to začne totálně vydělávat. Ještě by to chtělo třeba dveře. Ty nemáš dveře? No právě nemám a nevím jak to. Koupíme další zdi a dveře za 255. Paráda. Tak, nalutíme se teďka tady z tohohle airdropu. To nám dá hodně peněz. Kolik? 2252. No tak to jo. Tak, další. Jdeme vykrást toho robota, který nás pořád instantně vykrádal. Protože on si zrovna postavil dveře. Co? Takže on jako nechce, aby jsme ho vykradli? Ale chce, on to úplně jako naléhá. Nazdar! Zrovna jsem ho bouchnul. A je to. Počkej, on si odpojil. Krám, on si normálně odpojil kvůli tomu. No takže ty zotačko tak naštval. Tak dlouho jsme tady odkráklovávali hráče, až se odpojil. Tohle je podle mě úplně největší radost. Tady je podzemí. My si můžeme koupit dokonce sklep, ale to až u prvního rebirdu. A ty, já už mám skateboard. Proči co? Ukáž. Dělej, jopi. No, kámo, tak to už je jiný level. Já to nejsou. Hej, tak počkej, počkej, to chci taky. Chceš na tom líp než já? No to víš. Hej, šéfe, co tu děláš? Mě teď přišel další fanoušek. Tati, tak jdeme po někom. Asi jo, já ho tady zavřu. Kámo, normálně ho tady zavřeme a jdeme. Tak, máme už 7000, to znamená upgrade, tady dveře, co dál, tady jsou schody nahoru, wow, druhý patro, teďka to tady prostě už jenom celý postavím a je to, ne? Počkej, tady je co za týpka, tady nějaký frajer, tak to taky vykrademe, počkej, mě někdo vykradl, kámo, mě normálně vykradl ten týpek, který ho teďka jdu vykrást, tak to bude pěkná vracečka, wow, 23 000, kámo, já jsem zrovna získal 23 litrů, cože? No tak tohle se vyplatí, kámo. Luigi, nechceš mi dát taky baráček? Nedá! Takže hoši tiše, jo. Teďka půjdu vykrást Luigiomíra. Hoši, oni jsou normálně u tebe, Luigi. Hele, běž je tam nějak srovnat. Kámo, ty nemáš skoro žádný prachy. No jo, tati, to se stává. Ukáž, kolik se bereme. A to by moc nehodilo, ale tam prostě by dal 23 litrů. A jdeme nakupovat, hošani, jo. 32 tisíc, takže si můžu koupit úplně všechno. Skateboard, skuter, bum. A na koloběžce normálně můžu jezdit. Otevřeme. Au, já jsem spadl. Wow, normálně jezdím na elektrické koloběžce tady, tak to je cool. Jo, tak já jsem ti sebral tu koloběžku. Ty šmejde, počkej. Co děláš? Já ho dostanu. Jau, tačko, nedělej to. A je to. Jau. Každopádně už ji lajkujte.